těší, že? Já se těším moc. Tak milá Karolíno a milý Jakub, tady a teď v kruhu vašich nejbližších, ale i před Bohem vás se vší pokorou, láskou slavnostně prohlašuju za manžele. Vaše manželství za zahájené a požehnané. Já si myslím, děcka, že je jako hodně definice spřízněná duše. Spřízněná duše! Je to ano. Tak. Můžu vám říct, že při pohledu na zvracejícího kůhu a poměrně nevralou Káju jsem si nebyla zcela jistá, jak ona žádost vlastně proběhne. Saint-Exupéry řekl, čím víc dáváš, tím si bohatší. Čím víc čerpáš ze skutečného pramene, tím je pramen hojnější. Rozumíš? City, které nedáváme, jsou ztraceny. Když to člověk pochopí, už nedává po kapkách, ale jako vodopád. Čím víc city tryskají, tím víc se valí jako smršť. Je to slušný. Vlastně, se třepou ruce. Kdyby, ač je to nemožné, bylo všechno změřeno, naprogramováno a předem dáno, nebyla by už láska. Protože by to už nebylo místo pro svobodu, která dovoluje dvěma lidem říci. Já totiž vím, že právě stojím po boku toho nejlepšího muže, kterého jsem si mohla přát. Můžu ti slíbit, že se ti budu snažit vykouzlit ten tvůj nejkrásnější úsměv z dělíčky každý den. Budu tě podporovat, i když mě to možná bude stát hodně nervů a sil. A hlavně ti slibuju šťastný a veselý život, plný mojich blbých vtipů. Vím, že tohle je to ono, že jsme v tom spolu a ty jsi můj domov, ať jsme kdekoliv na světě a já nechci nic víc, než prožít ty roky, které nám zbývají po tvém boku. Bylo to mládě, které si dovedlo přítele. Kája je vlastně nadaná v podstatě ve všem, všestranná, organizačně schopná, doví humanitní vědy, hlavně cizí jazyky. Jo, a Kuba je dobrý v matematice. V momentě, kdy Kája před klečícím Kubou vyslovila ano, tak to bylo nejenom všechno v pořádku. Masné vlasy, tepláky i zvracející Kuba.
No a tak od té doby už vlastně byla svatba takřka na spadnutí. No a dneska 9.9. celý týden předtím, než se zase vrátíte do Kanady, tak jsme tady a slavíme s vámi vaši lásku a vaše rozhodnutí být tady ode dneška už manželé. Těšíme se na vás, myslíme na vás a chybíte nám. Chci vám říct, že vás mám strašně moc ráda. Čím víc dáváš, tím jsi bohatší.